Dobré ráno. Jej, to už máme zase ráno, Miluško. No. Toto utíká, jestli se nemýlím, čtvrtek. Nemýlíte, soudruže Děteli, totiž nemýlíte se příliš, že? Úterý. Tak to máme, Miluško, návštěvu. A já jsem se těšil, že už tady byla, vidíte to, no. Návštěvu? Jo. Tak to snad, abych vyměnila kytky. Je to, vyměňte, ty to potřebujou, Miluško. Kerry, tady, ne? Aha. Jo. Vyměňte je. Já vám řeknu, Miluško. Já vás nemít, tak bych si vás musel vymyslet. To všem říkal Palacký o Rakousku a Hersku. Správně, Miluško, správně. A jestli pak víte, jak chodil Palacký? No to nevím. Pravidelně vždycky po snídaní. Jsem samá legrace, tak... Směla bych se zeptat soudu řediteli, kdo nás navštíví? Jen se ptejte. Klidně. Terej vůl. Se ptáte nebojácně po ránu, Miluško. Ne, přijde doktorka Hňácová z Ústavu normalizace kroků. Vaše známá, soudruže. Vědecká kolegyně. Přiznám se, dvakrát jsme spolu spali, ale to bylo vždycky na schůzi. Za nami, pojďte se. Kolegyně Hňácová, to je kněžka vědy. A ona mi psala, že má pro nás senzační objev. Něco, co jsme neviděli, pre ještě, že budeme zírat, teda prý. Prýma. To bude ona. Vstupte. Dobrý den, kolegyně. Dobrý den. Jak se máte, profesore? Ale děkuju. Mohla bych dostat kávu? Jistě. Miluško, dvě kávy, posaďte se, kolegyně. Sedím. Vidím. Kolegyně, vy jste mi psala, že ano. Máte senzační objev. Ano. Víte, já se bojím, náš ústav má takovou dokumentaci, že se děsím přímo zklamání. Ale myslím, kolego, že tentokrát budete zírat. Ano, víte? Ano. Pardon? Tyto hodiny chodí... Dobře? Ty chodí velmi dobře, jinak by tady nebyly. Tak to už by tu měl být. Prosím vás, kolegyně, a kdo tu má být? Jeroným Patka, můj objev. Ano. 42 let, ale... bytem Klatovi, povoláním děrovač síru. Ano. Miluška! Haló. Tady. Děkujem. Ano. Tak. Někdo klepe. To bude on. Vstupte. Vstupte, dobrý den. To je Jeroným Patka. Profesor Šláp. Do čeho? Nevíš Šláp. Já jsem Šláp. To je sekretářka Miluška. To je Miluška. Příteli, prosím vás. Projděte se nám ano. Tady kdybyste trochu. Se prošel, jak jste zvyklej, jo? Trošku, jak jste zvyklej, tak. No. Ale vydala se. To je objev na disertační práci, no. Kolegyně. No. S čem se smějete, Miluško? A puste, soudruho řediteli. Když ten pán chodí tak komicky.